Jsou místa tajemná, obetkaná legendami, zázraky, některá zaniklá, zapomenutá, některá obnovená, oživlá a vrácená současnosti. Jedno z nich se nalézá v blízkosti obce Srní. Z centra obce Srní, nepsaného centra Šumavy, se od kostela Nejsvětější Trojice, pocházejícího z roku 1804, dostaneme přes Staré Srní na jedno ze zajímavých šumavských poutních míst Hausvaldské kaply. Díky správě Národního parku Šumava a občanskému sdružení Karel Klostermann, spisovatel Šumavy, bylo toto poutní místo v srpnu roku 2006 obnoveno. Tajemné místo je opředeno mnoha legendami a zázraky, které se zde v minulosti udály. Jedna z legend popisuje, jak dvě ženy přišly sekat trávu, když se objevil medvěd. Ženy se začaly modlit k panence Marii s prosbou, aby je zachránila. Medvěd náhle ochroml a se skučením se odplížil zpět do lesa. Ženy pak z vděčnosti za záchranu umístily na strom u pramenu obrázek Panny Marie. K čisté pramenité vodě začaly přicházet sedláci, dřevorubci a chromí lidé. Po modlitbách k Panně Marii se zázračně uzdravovali. Tak byla z vděčnosti za uzdravení postavena v roce 1820 první kaple a začaly se zde sloužit poutní mše. V roce 1860 byla postavena větší kaple, která byla v roce 1902 nahrazena třetí kaplí, jaký dnes již známe jen z dochovaných obrázků. 14. září 1958 byla totiž Hausvaldská kaple armádou odstřelena a zničena. Zůstaly jen trosky, ale víra v tyto malé šumavské Lurdy zůstala. Dnes již původní stavby kaplí zvýrazňují jen půdorysy z kamenů a zbytky zdiva. Poutní místo bylo tak důstojně připomenuto alespoň těmito torzy při obnově zašlých tradic a upomíná minulé zázraky a legendy, které přežívají do dnešní doby. Od pramenité studánky je zázračná voda přivedena k místu kaplí ručně tesanými vantroky sedících na bludných kamenech k upravenému pítku v podobě skleněného bloku s otiskem spojených v dlaní člověka. Na okraji skleněného monolitu jsou v českém, německém, anglickém a latinském jazyce citáty z Bible svaté. Kdo žízní,
ať přistoupí. Kdo touží, ať zadarmo nabere vody života.